akce. To Španělsko bude úžasné. Těšíš se? Víš něco? A myslím na to vedro. Netěším se na to vedro. Nemám rád vedro. Proč to pořád říkáš? Tak protože denně tam umírá jeden člověk prý, víš co? No jo, ale z 90% jsou to starý lidi. No 10% budu já. Ale něco je špatně. Co se děje? Dává 20 tisíc za to, že se budeme někde smažit v pekle tam, ty vole, co mě moc nechce, jako. Hele, víš, že mě můžeš říct všechno, cokoliv. Vždycky jsme všechno vyřešili. Tak co je? No nic. Něco práci, víš, no. Máš nějaký starosti? Ahoj. Ahoj. Jak se máme? Jo, dobrý. Trenér mi dal včera kapitánskou pásku. To z mě kapitána, říkal, že jsem rozený líder. Dobrý, dobrý. To je skvělý. A jinak, jak se máš? Já fajn, co vy? Kam se chystáte? Jedem na Dovču, do Španělska. Španělsko, to je super. Musíte zkusit Andalizii. My jedeme někde k Barceloně. Ta je narvaná. Jeďte spíš někam na jich. Jo, díky, Michal. Tam je levněji. Dík za tip. Co vy, jedete někam? Jo, tak my klasika, na Bari. Yeah. No, úžasný. No, pláže, budeme pít z kokosu. Palovat celá hádka, ne. Kamenné pláže jak v Řecku, ne? Tam jste byli v loni, ne? Jo. Proto zkoušíme teďka to Španělsko. Lepší Řecko než malárie na Bali. A tam malárie není. Tak žraloci. Kde jsi to čet, žraloci? To je pohoda úplně. Já si myslel, lidi, víš, tam přijdeš, vole, odjedeš z holou prdelí, ať tam okradou. A tak. Jo, nic, jako užijte si to tam, jo, v pohodě, užijte si to, my si užijeme tu večeři, ne? Jo, dobrý, ale Tome, nedávajte si teda nic, nedávajte si toho modně. Jo, mám nedávám časy, drahé, víš? Jo. Tak jo, tak se mějte. Ahoj, čau. Debil. Co je, co se stalo? Nesnaším, kreténa. To jsem nevěděla, já myslela, že jste kamarádi. Jo, když se tam bylo 10, jako. No, tak nic, hele. Tak co v té práci? Co? Říkal jsi, že máš nějaký problém nebo něco v práci? Povýšili mě. Opravdu? No ale tak z toho by si měl mít radost a nebýt takhle spruzelej. Tak víš co, na to je hodně zodpovědnosti teď. Šéf říkal, že se na to hodím. Má zase lidi kolem sebe, pod sebou, tyhle té starosti, nevím, no. No ale vždycky jsi to takhle chtěl a teď místo toho, aby si měl radost, tak seš takhle otrávenej. Nemám rád indický jídlo, víš to, neměli jsme sem chodit, jako. A jsi z toho poseru, ty vole, zase minulé. Co? Takhle mluvíš v práci, no to doufám ne, nebo ti dají padáka. A myslím ze srandy, kašli na to. Padáka, ty vole. Hele, víš co? Tak si připijem na to Španělsko. Těšíš se? Jo. Jo, tak na Španělsko. Tak jo. Aspoň trochu energie. Akce. Tak co to Španělsko, těšíš se? Víš něco? Ale kurňa, netěším se na to vedro. Protože tam pořád mluvíš. Nesnáším vedro. Teď tam zdechají lidi na to. No jo, ale tak 90% z toho jsou staří lidi. 10% budu já. Ale něco je špatně. Tak co se děje? V práci, víš, mám problémy nějaký. Aha. Ahoj. Ahoj.
Ahoj, Hanci. Ahoj. Jak se máme? Jo, jde to. Trenér mi dal včera kapitánskou pásku. Super. Říkal, že jsem hrozený líder. Co vy? Gratuluju. Jo, dík. No, my tady zrovna řešíme Dubču. Chceme do Španělska. Jo, Španělsko je super. Musíte zkusit Andaluzii. To je něco jiného. Hmm. No, my jdeme k Barceloně. Ta je narvaná. Jděte spíš na jich. Hmm. Ta je levnější. Dík za tip. A to budeš mít? Dík za tip. A co vy? My jdeme letos na Bali. Jú, to je super. Úžasný. Budeme pít z kokosu, válet se na písčité pláži. Ne jako ty kamene, co jsou v Řecku, jak jste byli v loni. To má lepší kameny jak malárie. Že? Ale ta malárie není. No, tak žraloci tam jsou, no. Ty tam taky nejsou. Jsou, ale já si myslel lidi, jo. Jsou tam krády prý, hodně. Tak bacha. Dobrý, no, tak nic, jako užijte si to tam, my si užijeme tu večeři aspoň, že jo? Bez tebe. Jo. Jasný, ale nedávejte si toho moc, je to tady jo, drahé. Jo, jo, určitě, jo, určitě, díky. Čau, díky. Ahoj. Něco. Co to bylo? No, ale furt je namachrovaný, nemám ho rád, jako poslední dobou čím dal víc, to debil. No jo, hele, tak co ta práce, co jsi mi to chtěl říct? Co? Práce. Mhm. Říkal jsi, že tam máš nějaké problémy, nebo co? Povýšili mě. Povýšili tě? Jo. A to je problém? Tak, nevím, co si o tom mám myslet, protože je to zodpovědnost. A trošku mě to tíží, no, nevím. Nevím, jestli mám nic toho radost, nebo co. No, když si tam potom toužil celou dobu, tak to je snad důvod k oslavě. Jseš takovej pořád otrávený. Tak protože jsme šli sem, víš, že nemám rád indický jídlo. Debilný koření se z toho posedl asi. Zase. Michale. A je, tak jakože sranda. No. Ježíš, jestli takhle mluvíš v práci s těma lidima, tak pozor, aby ti nikdo nevyhodil. Ale prosím tě, nemalý čerta na zeď. Nemaluju, neboj. Hele, víš co? Tak si připojím na to Španělsko? No jo, můžem, no. Tak jo, tak na Španělsko. Jo, na Španělsko.